knihu stížností. Kdo? My! Každý den k svačině jedině, jedině pramen zdravý z posázaví. Chcete-li prospěti dítěti bledému, kupte mu pramen zdravý z posázaví. Tak, jen pojďte dál, pionýři. Každý den výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. To jste pioníři, co já s 200 prvňákama? Jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné. Já bych vás... Ne, školy, oči. Promiňte, prosím, já nerad. Zeličko, kvalitní.